Běž zařídit ty kalhoty. Šup, řekni tam pánovi, ať jde s tebou, nebo Aničce, nebo Nelince, abyste zařídit ty kalhoty. Jaký kalhoty? Pro ty, který jsme šli, Verunko. Pomazujte mi hošky. Tak je hodný. Nevadí ani. Tak je hodný. Zákon, hodně zákon. Hodně dozadu. Hodně dozadu, Jení. Krásy. Krásy. Tak je hodný. Tak. Jo. A dozadu. Zákon. Jo, pěkný.